Čau lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska video Sprouta, což je mytický brawler. Já jsem za něj ještě nehrál. Nebo našetřený boxy, takže dnešní video bude mít. Budu se snažit pod 10 minut. Jo, takhle. Ono se to hejbe. Jo, takže kam namířím, tam to spadne. Takže já to hodím sem, ono se to tam... Takže já to hodím třeba sem a půjde to tam. To se budu muset naučit, až ho budu mít. O, to nebude vůbec dobré. Co dělá tohle? Jo, to je jako ho zastaví na chvíli. Asi. Jo, to je umělá zítka, jasně. Takže třeba můžu zkusit tohle. Něco napadlo. Dobrá hra. Jo, v pohodě, jsem zpátky. Takže dáme Soula. Pozveme si Supercela. Tak nepozvem, dáme si Soula. Vezmeme si El Primo. A jo, jinak, kdybyste se ptali. Takže říku, máš nějaký gadget? Když to byl poslední update. A žádný BSko nebylo. Tak jeden bych měl, po téhle hře vám ukážu. Tuhle mapu jsem dlouho nehrál, protože BSku už moc nehraju. Asi vím, co natočím příště. Clash Royale. Starting your business. No, do prkínka. Mně se nevadí. Kde ten brawler, na který je tady? Tak si to zkusíme. Lidi, pro dnešek, aby to nebylo dlouhý, si dám poslední hru a bude to konec. S nějakým randomákem si zahraju radši. A kdybyste se ptali, a jak to, že se ti to vždycky sekalo a teď se ti to neseká? Mám neomezený data. Poskytovatel. O2 je teď má zadarmo. A to se vyplatí. Ten gadget moc dobrý není. A tady vidím něco, co jsem úplně nechtěl vidět. Sprostý slovíčko měl jméno. Neštěte si to, prosím, děkuji. Tohle byla docela dobrá hra. No, Čech. Nice. Jeden. GG. Chlape. GG. Takže od teďka neotevřu jediný box. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte na like, odběr, zvoneček. A uvidíme se za pár dní.